Můj minivlog den 207. dnešní dopoledne bylo čistě o expedici zásilek, protože jich za víkend přišlo opravdu hodně. K tomu všemu se přidala i moc pěkná objednávka z eBay, který je pro nás teprve v testovacím režimu a toho zboží tam za stolik nenabízíme. Pro některé zásilky si dojela i americká UPS. Chtěl jsem vám udělat záběr z té černé americké dodávky, ale nakonec dojeli bílým tranzitem, takže to nestálo za řeč. Kvůli demolici celého našeho skladu se budeme muset nejspíš do konce tohoto roku přestěhovat. Já bych hrozně rád všechno dodělal dřív, než se budeme stěhovat, takže veškerý skladový systém, který děláme, tak by měl být hotový opravdu do měsíce do dvou maximálně. Chci to totiž do nových prostor převést a mít to tam prostě už v topu. Odpoledne jsem ladil nějaké věci na ebay, byl jsem si zaběhat, ale blížila se bouřka, tak to nebylo moc nadlouho, taky jsem u toho proběhl asi 20 metrovou kaluží, která byla minimálně 10 čísel dohloubky. Aspoň se mi trošku opláchly boty.